máte vizitky? Za 5. Paní učitelko, už to máme. Kdeže je ta díra? Ano, to ženské tělo v 80 letech nevypadá jako to tvoje, to už by si mohla vědět. To vidím. To, co máš za šaty, takhle to má vypadat. Vyfotíme se? Tak, Míšo, dneska se zopakujeme diety. Dieta číslo 9. Diabetická. A dieta číslo 3. Čajová. Neděláte to poprvé, že ne? Ne. Můžu v tom jít? Verku, transrurální? Možnatální? Letecká. Angioplastika? Perkutální transluminární koronární angioplastika. Nemáte nikdo bílé ponožky? Jdeš ty, já nejdu. Dobře, tak já půjdu první, ale ty budeš mluvit. Už zás, tak jo.